OK, takže čus lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude trošku něčem jiném, dneska to bude vlastně něco pro tvorbu, protože v pátek jsem si objednal mobil Samsung Galaxy A55, hlavně kvůli tvorbu, pro boha samozřejmě, a také protože ten mobil už jsem měl 3-4 roky a už celkem i sekal, takže jsem potřeboval nějakou změnu a tenhle je extrémně dobrý, má krásný foťák, krásné parametry, bez sekání, bez jakýkoliv takových věcí, které by vás zbržďovaly ve tvorbě pro druhé a zvlášť když jde právě ve tvorbě pro boha. A uvidíme, jak tohle vlastně bude, jak nám ty sítě ještě víc porostou, ale vidím, že to je úplně super, i ten zvuk, i ta kvalita těch videí, to rozlišení ve 4K natáčí, takže to je super. A je to fakt super, no, takže no nic, vítám vás na další éře, kterou spolu začínáme. Zatím čau.